Jak všichni víte, blíží se Velikonoce a já jsem si pro vás připravil video, ve kterém bych chtěl informovat, co se týče alkoholu a následků jeho užívání. Tak se hezky opřete a dávejte pozor. Ze začátku tady máme zvířátka. Být vámi, tak by jsem si je moc zazára nepouštěl. Hlavně v období jara. A už je tady slibovaný alkohol a jeho následky. První, amatér. Druhý, pokročilý. Na třetím místě se umístil místní přeborník. Bočka, bas, kalbatik, solot. A dnešní velikonoční utkání vyhrává známý mistr světa Kulačev Ogolbaba. Jaké z toho plyne ponaučení? Buď nechlastejte, anebo když už chcete chlastat, tak se pořádně nalijte a zatančete si se svým přáteli na nějaké extra super party. Tohle je konec, moc krát děkuju, že jste se na tohle video koukli, zanechte like, odběr a napište mi prosím vás do komentářů, co se vám na tomhle video líbilo a naopak, co se vám na tomhle video nelíbilo. Zkusím, až budu příště dělat nějaké jiné video, zkusím to napravit a opravit to. Tímto se s vámi loučím a zase někdy příště. A ještě, pro ty, co nemají rádi Velikonoce. Fuck the Easter!